No, mě teda jako trochu překvapilo to téma, který po nás jako chtěl, ale jako když už, tak už. Já se zeptám, kolik je tady fanoušků vážný hudby, mě to musí vás ruce. Jsem tady špatně asi, já si dosednu. Ne, dobrý, tak jako zkusíme změnit téma. Tak to jsem já. Tak teď ty. A to jsem prosím pěkně já. Těch firm je tam tolik, ne protože by byl tak promiskuitní, ale protože jako nějaký firmy se přejmenovávaly v průběhu té doby, kdy jsem tam byl, takže jako to. To téma, který jsme si vzali, je programovací jazyk Scala a nevíme, jak ho pojmout, tak prostě budeme ukazovat příklady, ze kterých na konci snad bude vidět, k čemu to mohlo být dobrý. A s trochou štěstí potom budete schopni napsat Hello World nebo tak něco. Tak, tam jde další. Scala znamená Scalable Language. Dál. Hyperkostce. V podstatě je to jazyk, který původně fungoval jak na JVMkem, tak na .NETem. Ten .NET teď nějak zaostává, ale už na tom pilně pracujou. Je to objektový, funkcionální jazyk. Vznikl jako akademický projekt, který se rozšířil. Prakticky použitelný, snad ano. Rozhodně to prakticky použitelný, protože znám minimálně dvě firmy, které to používají. Jedna z nich je Foursquare a druhá z nich je Twitter. A ten důvod, proč do toho šel údajně Twitter, je ten, že ten jazyk pěkně škáluje. A jestli si pamatujete, jak vypadal Twitter před pár lety, kdy jako jsme neustále viděli tu verlibu nesenou ptáčky, která znamenala, že to neškáluje, tak teďka už ji tam vidíte méně často, protože ten jazyk škáluje. Jinak jsou v tom psaný backendy, ten, to rozhraní, který vidíte, prostě jako není napsáno v Scala, i když oni existují nebo i frameworky. Já myslím, že jako důvod, proč jsme tady na CZ Jagu, je, že Scala docela pěkně spolupracuje s Javou. Když máte něco napsané v Javě, tak je téměř jistý, že vám to bude fungovat, takže budete ten kód volat ze Scaly a bude to fungovat nejspíš naopak. Trochu práce. Tady tohle je takový jako seznam výhod, k ním jsme zahodili silný typový systém. A to silný typový systém, který není na rozdíl od Javy moc ukecaný. Spousta lidí přešla na dynamické jazyky, jako je Ruby, z toho důvodu, že jim vadí psát mapa, spousta věcí, mají do proměnný, rovná se, zasta mapa, nebo new zasta mapa, všechno tohle se opakovat. My vám tady ukážeme, že můžete mít spoustu bezpečí za poměrně málo práce. Jedem. Čistou mě všichni, tak nemusíme říkat všechno, co je na slidech. Skoro všechno je objekt, no já nevím, co není objekt, ale pro jistotu. Ta jistota je, pokud se nepletu, třeba package, která do současnosti není objekt, od 2.8 Scaly bude objekt a bude vám jako zase k dispozici. To, že je všechno objekt, neznamená, že by to bylo tak pomalé, jak byste si možná představili. Vy máte třeba integer dispozici jako objekty, můžete s nimi dělat všechno, co můžete dělat s objekty, volat na nich metody a tak dále, ale to, co všechno je s výjimkou nějakých obskurních situací předkompilovaný do bytecodu, který je optimální a který se používá primitiva, takže jako nemusíte mít strach, že prostě to je nějaký overhead navíc, pokud nad tím integer nezačnete synchronizovat nebo dělat nějaké podobné zrstvo.
Scala můžete používat ve třech módech. První z nich je interaktivní interpret, kde prostě jako napíšete ve svým bashi nebo na Windowsový command line Scala a začnete tam mastit kód, který se prostě postupně spouští, interpretuje a vidíte, co se děje. To je prostě úžasný, pokud dostanete nějakou knihovnu a chcete si zkoušet, co umí a prostě jak jí používat, aniž byste prostě jako zakládali projekty, vytvářeli prostě jako nějaký nějakou prostě infrastrukturu na to, aby se prostě vyzkoušeli, že ta knihovna funguje nebo tak. To jsme vám chtěli ukázat a neukážeme. Další možnost prostě můžete napsat script jakožto posloupnost příkazů, kde máte prostě k dispozici parametry, které tomu skriptu dáte z příkazové hládky, anebo můžete prostě začít psát klasy do souborů s tím, že tady padá to omezení, které je v Javě, jedna public klasa na jeden soubor. Můžete si to prostě jako přehazovat dost podle libosti. Tenhle ten způsob práce prostě jako jste schopný velice jednoduše navázat na svou práci s vaším IDčkem, s vašima buildscriptama, zapojit to prostě jako do vašeho systému kontinuální integrace prostě jako dle libosti a dostupných pluginů. Tak, funkcionální jazyk, my jsme to tam už zmiňovali. Ve Scale se pokusili skloubit objektový funkcionální programování, z toho pramení, že funkce je objekt, můžeme si je předávat do jiných funkcí, pak se těm funkcím říká high order functions. Můžeme, máme dokonce lambda, což je jakoby funkční literál, to je v podstatě funkce bez jména. Z toho funkcionálního přístupu by v podstatě mělo platit to, že funkce nemá side efekty, to je v podstatě dostává všechno jako vstupní parametry, všechno, co spočítá, vrátí jako výstupy. Tady odsud plamení ta škálovatelnost, jde to v ruce s immutable objektama, to je v podstatě žádný stavový objekty a má to tu výhodu, že se výsledky nechají cashovat, pokud výpočet té funkce je složitý. Jednoduše. A na immutable objektech nemusíte synchronizovat, protože tam není stav, který byste museli synchronizovat. Jinak tohle, co já tam sajdu, jsou best practices, jak je vnímá skalová komunita, ale nic vám nebrání, jako vidíte, prostě jako psát víceméně jako v Javě a prostě ten stav tam mít, kde se vám bude hodit. Takže jo. První příklad. Definice proměnný, která není proměna. Val x dvojtečka typ rovná se hodnota. To odpovídá tomu, jako byste napsali v Javě final int x rovná se 1. Tady jako úplně z toho asi není jako zřejmý, proč je to fajn, ale to úplně jasný z toho výhořádku. Ještě bych řekl, že typy se píšou za proměnou z toho důvodu, protože Scala má velmi dobrý type inference a aby to hezky se nechalo vypouštět ty typy, tak se píšou za dvojtečku. To je vidět na tom druhém řádku. Ten typ nemusíte napsat, kde je zřejmý. To je ta inference, který Jirka mluvil. Tady jako na tom intu to asi nevyzní, ale když si představíte, že prostě jako že ten typ je nějaký jako silně parametrizovaná mapa, ve které jsou areje něčeho, tak už jako tušíte, k čemu je to dobrý. Co je na tom posledním řádku? Pokud definujete proměnu pomocí valu, tak není proměna a je uvaditelná pouze jednou. Odpovídá to javskému fileu. Tak, tady je to udělané, aby to přiřazení fungovalo, to je Z1 je var. Takže pokud chci klasickou proměnou, tak místo val napíšu var a pak do ní můžu znovu přiřazovat. Můžu měnit její stav, pokud k ní přistupuju z více vláken, musím synchronizovat a už jsme v tom. Var, variable, val, value. Tohle je krásný příklad na to, že Scala umí být líná a
to je důvod, proč se mi ten jazyk líbí, připomíná mě za mladých let. Pokud nadefinujete VAL, nikoliv VAR jako lazy, tak se ta hodnota spočítá pouze tehdy, pokud je použita. Tak, funkce def. Defem definujeme funkce, první řádek je vyčerpávající, v podstatě dál je vidět, jak se to nechá jednoduše zjednodušovat a modifikovat. V podstatě je to něco podobného jako v Groovy, kde taky návratový kód funkce je poslední výraz té funkci, takže pokud chci jednoduše A plus B, tak můžu použít ten první zápis. Druhý zápis nám deklaruje to, jak funguje ten type inference, to jest není potřeba psát návratovou hodnotu, pokud je zřejmá. Třetí zápis používá return. A poslední máme volání funkce. V podstatě já bych řekl, že když si člověk oprostí trošku od toho, že ty inty jsou za těma proměnejma, tak mi to přijde skoro jako Java. Možná to přidáme ty defy. Jasně. Tohle je příklad, který jako se k tím dostane podrobněji, později, ale jako u další ukázky je dobré vědět, že if else je výraz a odpovídá spíše než tý konstrukci, kterou znáte z Javy, tak má jiný výraz, jak ho znáte z Javy. Ovšem nemusí vždycky vystupovat jako výraz. Pokud tam není ten else, tak jako není jako jisté, že by to mohlo mít nějakou hodnotu a prostě jako vidíte, že ten interpret vám se neřekne typ té věci. Tak, faktoriál, no, tak tady máme hezký úvod do funkcionálního programování a do rekurze, kterou jsme se všichni na škole učili a statečně zapomněli, nebo teda já aspoň. Zajímavý na té skale možná v tuhle chvíli, jako než vysvětlovat, co to dělá, je zajímavý, že v podstatě pokud máme tail rekurzi v funkci, což v podstatě znamená, že volání ta rekurze je v podstatě poslední volání v té funkci, tak ten překladač to umí optimalizovat tak, že negeneruje další záznamy na zásobníku, ale v podstatě tu rekurzi odbude na tom jednom záznamu na zásobníku, takže v podstatě to je obdobný jako normálnímu cyklu. Jinak tohle co je možná jako nejhezčí způsob, jak to napsat, a důvod, proč se to tam razilo, je taky ten, že tohle je příklad, kdy musíte napsat návratový typ funkce. Pokud je funkce rekurzivní, tak ta inference typu nefunguje a musíte být explicitní. Nevím, proč jsme teda rovnou šoupli sem case class, což je takový. Tohle, co jsem tam dal z toho důvodu, aby jako nám děkuji, že ve škole jsou třídy. Aha. A tohle, co jako ta třída na prvním řádku, odpovídá tomu, jako byste napsali víceméně JavaBeanu, která má jenom gettery a je přece i mutable. Má definovaný equals, hashcode a to string. To je vidět na tom příkladu. Zase musí jako, když si zvyknete na to, že tam můžete napsat tu zkratku na začátek, tu case class, tak už to další chování je takový, jaký byste očekávali. Ještě bych v podstatě řekl, skala v podstatě používá výraz parametry třídy, nikoliv jak parametry konstruktorů. Protože v podstatě, když za tu třídu napíšeme takhle v podstatě ty parametry, tak to je jakoby řekněme default konstruktor, který má parametry. Můžeme mít konstruktorů samozřejmě víc a to, co píšeme rovnou do těla té třídy, tak je jakoby v podstatě kód v tom default konstruktoru. Takže se tady nádherně dá šetřit výrazivo a klávesnice, když se tohle pěkně využije. Dá se v podstatě před ty jména těch atributů se dá psát var val, takže tím je zajištěno, jestli je to proměna nebo hodnota. Tady u těch case class je to automaticky val.
Jinak jako, prostě, jako nelekejte se, tohle to není jako omezení pro vás, to je prostě jedna zkratka, která je tam k dispozici, ale jako, když budete chtít psát jako v Javě, máte tu možnost, uvidíte ji dál. Průšvih u těch case classes je, že by se po nich nemělo moc dědit. Tam je potom problém trošku. Věc, kterou tady se dál už nebudu moc rozpaklávat, ale máte možnost používat operátory jako metody a takže se dají přetěžovat. Můžete si přetížit a můžete si jako tím zanedvádit kód do libosti, ale já nebo se jako ještě jako to má pěkný využití, to se tam ještě myslím objeví. Tak. A to už se vlastně bylo. Když v tom faktoriálu nepoužijete ten explicitní návratový typ, tak jste vyfakováni překladačem. Tak, tady máme funkční literál, pěkně. Takže jsou to parametry, zatím je taková ta dvojitá šipka a funkce. Nechá se to přiřazovat, volat. Tohle se bych možná trošku rozpatlal. Jo, protože to mě to přijde, jako, že to může být pro javisty nezvyklý. Na tom prvním řádku se vidíte anonymní funkci. Samozřejmě, že jim jako neumí anonymní funkce, tak by to pokládá nějakých jako anonymních klas, respektive jako implementací nějakých interfejsů, které jsou připravené. Ale jako, ten zápis je poměrně jednoduchý v příjemnosti fázi. Do závorek dáte parametry, zase v té podobě typ, jméno, dvojtečka, typ. Napíšete šipku a za to napíšete tělo funkce. To tělo je tady prostě jednoduchý výraz, ale protože i blok je výraz, tak jako tady můžete napsat prostě v těch složených závorkách na větších kódu. To poslední, co se tam vyhodnotí, to bude to hodnota. To, co ty funkce můžete brát, hlas je do proměny, přehazovat si je ze strany na stranu. Seznamy. No, tak tady hned to první, to, je, to bude hodně povídání. Nejdřív, dvě dvojtečky je metoda jako každá jiná. Ovšem metody, jejichž jména končí dvojtečkou, jsou asociativní zprava. Což znamená, ten první řádek, to znamená, že musíme se přepnout do němčiny a přečíst to odzadu. Takže první, co nás zajímá, je nil, což je jakýsi objekt, který má metodu dvě dvojtečka a ta se volá s parametrem 4. Na výsledek se volá metoda dvě dvojtečka s parametrem 3 a tak dále a tak dále a tak dále. Ono to tam pak někde je. A takže v podstatě tady jde o to, že vytváříme seznam jakoby funkcionálním způsobem, to je připojujeme na začátek další a další hodnoty. Druhý výraz dělá to též akorát pomocí factory funkce, což zase znamená, že máme jakýsi objekt, o tom jsme ještě nemluvili, ten má metodu apply, ten objekt se jmenuje list s velkým L a ta metoda apply má nějaký parametry typovaný, může jich být nekonečně mnoho a vrátí nám vytvořený list. To další prostě už je variace na to předchozí s tím, že ten konec, ten detail, co jste si už vytvořili pomocí faktory a lepíte tu dvojku a pak jedničku k začátku. Kdo z nás spolují se s námi, tak už jako tady vidí jako zkratku a syntaxi, ale není tam jako nic co přemýšlení. Poslední příklad je trojdvojtečka, což je operátor nebo funkce pro zvětězení dvou listů. Ten rozdíl je takový, že dvě dvojtečky berou nalevo prvek, napravo seznam, měl je taky seznam. Zatímco tři dvoutečky berou dva seznamy a zvítězí je. Pozor na to, ty tři dvoutečky samozřejmě mají lineární časovou složitost v
vzhledem k dílce toho prvního seznamu. Zatímco prostě ty dvě dvoutečky, to přilepení hlavy, to je záležitost konstantního času. Tak, for. Ten první for vypadá velmi podobně jako v Javě, akorát, že v té Javě tam píšem ty dvojtečky a píšem tam ten typ u toho i, což tady si teda můžeme odpustit. Zajímavější je ten druhý příklad, který už trošku jaksi naťukává, že tam, že ve skale existují takzvané for comprehensions, což v podstatě znamená docela složitou věc ve svém důsledku. Tady to máme na začátku velmi jednoduše popsaný. V podstatě můžeme psát podmínky, můžeme jich psát těch přiřazení do těch hodnot hodně. Takže tady v podstatě nám to říká, že výsledkem ten for bude zavolaný pouze na taková i, která jsou větší než dvě. Možná bych se akorát doplnil, že těmhle podmínkám se říká guards, to jsou prostě stráže, které pouštějí jenom některé prvky do těla toho cyklu. Máte prostě připravený range, což je prostě jako zase nějaká třída, která vám umožní jako jednoduše vytvářet to. Iterace od několika do několika, pokud se nepletu, tak je range jiný, já prostě teď se nejsem jistý. Není. Není. Ne. Ale myslím, že tam někde je nějaký, nějaký jiný range, takže jako můžete... Tam je to tuším, jak se to jmenuje, stream. No. Takže prostě jako v případě potřeby jste schopný jako iterovat o to, má to hodně a nebude to zase tak drahý. Co je na tom důležitý, je ten druhý příklad. For může být výraz, a to takovej, že vrací kolekci. A do té kolekce se vrážejí prvky, na které se musí řekne yield uvnitř toho forčeku. No, já si něco napíšu, ty povídej. Asi připravím budu. Takže na tom třetím příkladě je to pěkně vidět, to volá se na nějakým, iteruje se přes ty inty, pokud ten, ta proměna aktuální je lichá, tak se řekne yield, i a ten výsledek se prostě vezme a vrazí se do nějaký kolekce. Do nějaké kolekce a to se vrátí. Důvod, proč je tohle z toho tak fajn, je, že to jsou jako, více deklarativně to, co se děje. A, jako velmi to ladí s těma immutable kolekcema, které ještě uvidíte. Ještě tam ne. Já jsem si tady napsal, tam je trošku zavádějící ta jednička, to je int, takže když si to představíme v Javě, tak je to integer nebo int. A nad ním se volá metoda to, kterou jako klasický integer nemá, takže tam je to ještě v podstatě, je ta Java, jako ta skala je zajímavá tím, že tam používají takzvané implicitní metody, které v podstatě znamenají to, že překladač najde metodu to, v jakém si objektu reach integer, a má implicitní konverzi z integeru na reach integer, takže v podstatě on přetypuje tu jedničku na reach integer a na tím zavolá to tu s parametrem 10. Tak, tady je v podstatě totéž, akorát víc funkcionálně. To jest, kolekce má metodu filter, který předáme výraz a vrátí nám kolekci, kde prvky odpovídají pouze tomu výrazu. Zase použijeme tu ten funkční literál, který jsme si ukazovali před chvílí, který ovšem můžeme do značné míry hodně zjednodušovat. Ten druhý příklad, tam to máme komplet, tam jsme i byli důslední a psali jsme, že x je integer. Pak bych to nejspíš zjednodušil jenom na to, že bych napsal x šipka, x je větší než 6, a pak bych teprve napsal to, co je na tom posledním s tím, s tou, jak se tomu říká, podtržítkem. Což v podstatě znamená, že pokud ta
filtrmet, pokud v podstatě používáme pouze a jedině jeden prvek, který je z té kolekce, tak můžeme psát automaticky podtržítko a ten překladač se dovtípí, že myslíme to, co nám leze z té kolekce a vyhodnotí, zda je to větší než 6. Koukám, že tak vážně děsivý. Já takhle jako upozorním, že jakoby nemusíte psát takhle, když můžete ve skala. Jako to je prostě jako něco, k čemu jako postupně asi docházíte. Ne, že by to bylo extrém, ale jako prostě to asi není úplně jako styl, se kterým se začíná, dá se postupovat po klučcích a k těm potržítkům a tak se rozkousnete za chvíli. Jasně, to potržítko, já nevím, předpokládám, že řada z vás zná groovy, tak to potržítko je prostě jako it, tečka. Zase spousta příkladů, ten samý princip. Na začátku musí jako nějaká elektrika se bude filtrovat, potom definice funkce, která rozhoduje, jestli je int or shape. A potom prostě je několik způsobů, jak zapsat to filtrování kolekce. Na tom prvním řádku je jako poměrně čitelný způsob, kde se prostě jako řekne, že tak aktuálně to slovo napomíná bude x, a nyní se to volá, to jestli je lichá nebo není. Pak je to zkrácený tím, že ta pomíná už dostala jméno a je tam místo ní podkrítko. A jak vidíte, dá se jít dál a dál. Ten poslední příklad je na to, že nemusíte používat tečkovou konvenci na volání funkcí, metod, který má jeden parametr. Takže ta syntaxe už začíná připomínat operátory. To, jak byste, jako můžete to slovo použít oddělený whitespacema, což asi úplně nevyzní, pokud s tím slovem je filtr, ale pokud by to bylo vlastně nějaký plusko nebo něco podobného, tak jako už jako zase je to čitelnější než ten způsob volání pomocí tečky. Ještě v podstatě se to dá krásně využít na vytváření domain specific languages. Jo. Kde v podstatě jste schopni to napsat tak, že to vypadá opravdu jak nějaká věta, která se hezky čte a rozumí se tomu, co to dělá. Tak, teď jdeme, furt se tady budeme motat dál a dál. Máme tady metodu map, která v podstatě dělá to, že mapuje ty prvky té kolekce na něco nového, takže v podstatě dostaneme zpátky kolekci o stejném počtu prvků, jako měla vstupní kolekce, akorát s jinýma hodnotama, dokonce to může být typově jinýma hodnotama. V tomhle případě ten typ zůstává stejný, ale může to být úplně něco jiného. Funkce reduce left a fold left, tam přesně netuším, jaký je rozdíl jenom v tom parametru. Přesně tak, reduce left to funguje tak, že máte nějakou kolekci, kde jsou prvky A, B, C, D, E, F a spočítá výsledek, takže ten operátor, který je jako parametr, vrazí mezi jednotlivými prvky. Takže pokud máte kolekci 1, 2, 3, 4, 5, 10, výsledek toho je to, co by se stalo, že byste napsal 1 plus 2 plus 3 plus a tak dále, až plus 10. Což znamená, že nemusíte být malý Gauss, abyste si spočítali ten hnusný úkol, který vás má zdržet. Ten fold left se liší tím, že dostanete ještě první hodnotu, která se dává před to. Což má zase v podstatě, může být výsledkem úplně jiný typ, než co je v kolekci. Ještě jako drobná poznámka na okraj, kdo z vás prostě někdy programoval Haskell, Lispu nebo něčem podobným, tak prostě vidí, že dostává jako velmi podobné API tomu, na co je zvyklý. Tak.
To jsme taky nakousli. Primitivní typy jsou vám k dispozici v nějakých objektových reprezentacích, které jsou ale optimalizované, takže nestrácíte rychlost. Jmenují se poměrně očekávatelně a literály jsou stejný jako v Java, takže musíte napíšete jedna, tak je to opravdu integrová jednička a nečeká v tom žádná past. Speciální typ je unit, který odpovídá javskému modulu, prostě to je návrat funkce, která nevrací nic. Hodnota funkce, která nevrací nic. Jedna taková specialitka k těm literálům, myslím, že jediná jako rozdíl proti Javě je, že můžete napsat string, který má víc řádků a to tak, že je započat a ukončen těma trojitejma uvozovkama. Ještě poznámka. String ve skale je javalang string, takže jako nějaké přehazování stringů mezi javovým a skalovým kódem je tak bezbolestný, jak jenom může být. Oni v podstatě i ty primitivní typy jsou v podstatě jednoduše přenositelné. Operátory, už jsme to tady nakousli, v podstatě všechno je metoda. Takže tady nás asi nic nepřekvapí, až asi ty poslední dva řádky, kde v podstatě mínusko unární operátor je taky metoda a má takový obskurný jméno unary podtržítko a ten operátor, s tím, že unární operátory můžou být jenom mínus, plus, vykřičník a vlnka? Tilda. Jo, přesně tak. Myslím, že slušel poslali dál. Tak, rovnosti, nerovnosti. Tohle se trošku past možná. Tady je to pro javisty trošku komplikovanější, protože v podstatě Scala se, nebo Odersky se rozhodl, že to udělá tak, jak by to mělo být, což v podstatě my javisti všichni chápem blbě. On to udělal tak, že operátor porovnávání, to je dvě rovnítka, porovnává ty objekty, zdali jsou ekvivalentní, nikoliv jak identické. A na to, jestli jsou identický, máme operátor nebo metodu ekv a ne na nerovno. Takže v podstatě, když se dělají ty dvě dvojitý rovnítka, tak se automaticky volá metoda equals. Když se dá not rovná se, tak se volá taky equals. A když se dělá ekv a ne operátor, tak to porovnává ty pointery nebo ty odkazy. Jinak to je jako poměrně příjemný vzhledem k tomu, že většinou dostáváte svý equals zadarmo tím, že používáte nějaký ty case křídy, takže to není tak bolestivé, jak by se mohlo zdát. O tom jsme jako stručně mluvili, ale jako operátory de facto neexistují, cokoliv, co je metoda, která bude na parametrech se dá psát jako operátor. Aby se to chovalo očekávatelně, tak je tam pravidlo, že priorita operátorů se řídí podle prvního znaku. A vzhledem k tomu, že první znak běžných operátorů, jako jsou pluska, minuska, ampersand, nějaké si cosi, je plusko, minusko, apresant, agresi, cosi, tak u aritmetického výrazu 1x2 + 3 se všechno chová tak, jak byste očekávali, ale jako není v tom žádná past. Na druhou stranu jste schopni napsat nějakou past, pokud se budete snažit a prostě jako budete používat ty operátory dostatečně zůvězila. Ještě jednou zopakujeme, že operátor jeho jméno končí na dvojtečku, je asociativní zpráva. Tak, tady máme znova ty case classes. V podstatě řekl bych, že jsme většinu toho zajímavého už řekli. Tady teda máme jenom opakování. Ještě mě napadla jedna věc, což asi k těm case classes moc nepatří.
koukám, že to nepatří ani tam dál, takže to řeknu. V podstatě, když nadefinujeme jako parametr třídy nějakou proměnou, která je var, tak bude to tam. Jo, tak já už mlčím. Už mlčím. To, co je na tom dalším slajdu, je definice třídy, která přechází od výhody jako předdefinovaný impuls a tak dále. Dostává dva parametry, ta jméno a ve příjmení. A v těle třídy je to, co je jakoby tělem jejího konstruktoru, takže se tam do valů jméno a příjmení vrazí ty parametry. To je dost různá syntax. A proto se i u case class dá napsat těch parametrů val nebo var. A tahle práce se udělá za vás. Jinými slovy, jako vypadá to rozhodný psaní konstruktorů, který neobsahují nic jiného než přihazování parametrů do atributů té třídy. Co se týká instancializace U u case classů nepotřebujete. Co se týká volání metod pomocí tečky, co se týká přístupu k atributům zase pomocí tečky. Ty, které byly val, jsou retourny, ty, které byly var, tak. Ještě v podstatě mě napadla jedna věc. Automaticky překladač generuje getset metody, když je to var. S tím, že se teda nemenují set get, jak jsme zvyklí z Javy, ale jmenují se trošku jinak. Takže v podstatě, když to neřekneme implicitně, tak ty metody tam přesto jsou, takže se nechají přetížit a podobně. Dokonce existuje anotace, která způsobí, že překladač vygeneruje klasický standardní getset metody, takže ta třída je hezky použitelná z Javy. Dědičnost je trošinku odlišná od toho, co známe z Javy, a to tím, že se u otce napíše rovnou, jaký konstruktor se má volat při instancializaci, takže se nemusíte už volat žádný super. Co se týká přetěžování, musí napsat override. To, co je v Javě jako nepovinná notace, tak tady už je vyžadováno. Takže zase odpadá poměrně dost chyb. Jak se to chová, musí jako stejně polymorfní, jak byste čekali od každého slušného jazyka. Tak, tady je v podstatě jenom ten příklad s tím, že není potřeba ty proměnné kopírovat, ale pokud se tomu dá rovnou val nebo var, tak je to rovnou atribut té třídy. Má to prostě metody pro čtení a zápis, pokud je to var, pro čtení jenom pokud je to val. Všechno dostanete zadarmo. Třída má jeden řádek a je to tam. Konstruktor, jak jsme říkali, to, co je v podstatě v těle té třídy hned na začátku, tak je kód toho konstruktoru, jestli mi tam dáš ten další slide, Ondro. Tady je to krásně vidět, máme nějakou třídu, která má parametr string a kódem konstruktoru je, že se nejdřív udělá aserce na to, že ten přidaný string je různý od 0 a případně se vytiskne to, co jsme předali. Jsme zpátky. Já zpátky. Počkej, já bych mohl tady mačkat ty šipky, jak jsme říkali. No, šipky. Tak, pokud chceme více konstruktorů, tak ten konstruktor nemá jméno jako jméno třídy, jak jsme zvyklí z Javy, ale má jméno dis. Normálně je to metoda, která se jmenuje dis. Overloading metod funguje úplně stejně jako v Javě, takže můžeme mít halu konstruktoru, která musí být rozlišitelný parametrama. Jako, jasně. Pochopitelně.
No, pochopitelně. V Javě to nemusí být první kód, který zavoláš, super. No. Jo? Musíme být první hladek, ale člověk může. Fakt, musím mě nevím. Takže tam člověk může jako napršet něco do nějakým... něco sajte pekného těch... Tak, teď přijde ten tvůj obzvláště dementní příklad. Tak si ho řekni. Já myslím, že tady většina věcí padla. Klasku, která má jeden parametr. To, co je v těle, se opravdu vykonává. Takže když zavolá a když vytvoříte novou instanci, tak se opravdu tam proběhne ten výpis. To devdis je definice dalšího konstruktoru, který se od toho standardního liší tím, že má o jeden integrovej parametr navíc. A první věc, kterou tam dělám, se je volání toho standardního. Tak. Tady je právě, tady teď se začínáme zabývat trošku těma nějakýma špičkama, které tam jsou. Můžeme nadefinovat metodu size, když nepíšeme prázdné závorky, tak to znamená, že tam můžou být a nemusí, možná tam jsou, možná tam nejsou. A tu metodu můžeme přetížit atributem. To je v podstatě, můžeme mít třídu, která bude abstraktní, která bude mít abstraktní metodu size a implementujeme tu metodu size pomocí val size rovná se 4. Mělo by tam být override v tom případě, pokud to budeme chtít implementovat. Takže v podstatě volání metody. Tady je zajímavé to, že Scala jde tou cestou, že atributy a metody mají jeden jmenný prostor, takže v podstatě nemůžete mít atribut a metodu stejného jména v jedné třídě. Protože můžeme přetěžovat metody těma atributama a pak by nám to nefungovalo. Scala má speciální konstrukci pro konkrétní singleton. Ten singleton samozřejmě nemusí být jediný v té aplikaci, je unikátní jenom pro classloader. A od definice třídy se to liší tím, že místo class je tam to object. Myslím, že to je jediný. Je to taková obezlička, abychom nemuseli mít statické metody a statické atributy u tříd, které v podstatě neexistují. Takže tam, kde byste v Javě vytvářeli statické metody a statické atributy, tak tady si vytvoříte stejný objekt stejného jména, jako je třída. A ten jedináček bude... říká se companion object třídy, vzájemně na sebe dobře vidějí a výhoda toho, z toho je, že ten object, ten jedináček, ten companion object je opravdu objekt a můžete ho přehazovat jako parametry funkcí a tak dále, bez těch obličáků, které by vás dostalo v Javě, když se ho třeba chvíli pokoušeli. Díky tomu, že se stejně jmenujou jako ta třída, tak pak se právě dělají takové ty různé vychytávky, co jsme třeba viděli s tím listem, kdy jsme vytvářeli list tím, že jsme v podstatě tam nedávali new, ale napsali jsme rovnou list a jako parametr jsme předali prvky, které budou součástí toho listu. Tady vidíme, jak je to implementováno. Pokud má companion object, nebo v podstatě cokoliv, pokud má metodu apply, tak tahle metoda se zavolá, pokud napíšu to něco a nenapíšu jméno žádný metody a rovnou do závorek napíšu nějaký parametry. Takže tady v podstatě ta metoda apply v tom companion objektu se tomu říká factory metoda, protože mi to umožňuje vytvářet instance té třídy v podstatě bez použití operátoru new. Ta apply metoda se používá třeba i u polí, kdy se to používá jako indexace, proto indexace ve Scale je pomocí kulatejch. Pokud něco bolí před sechům na Scalu, tak to je tenhle set bod. Tak to teda vrátí ta faktor metoda
používá Singleton, nebo to pokaždý vrátí New World Greeter? To vrátí New World Greeter. Tak je. Ne, Singleton je ten companion objekt, ne instance té třídy. Je tam prostě jeden ten objekt World Greeter, který umí vytvářet instance té třídy. Jo. Jinak tyhle ty věci nejsou spojení nějakou dědičností nebo něčím takovým. Nepatí, tady je to, ono v podstatě je to normálně je to přeložený jako statický metody a statický atributy té třídy Worldly Greeter, jo, ten companion object. Pokud to není companion object a je to samostatný object, tak je vytvořená klása a v ní jsou statický metody a statický atributy. Jo, takže v podstatě převážně, jako bych řekl, že se to používá právě na ty factory metody, které se pak hodí v pattern matchingu, o kterém budeme mluvit dál. Tak jo. Řízení běhu. Řízení běhu, máte řízení běhu, máte if else, máte while, máte do while, máte for, máte víceméně všechno, co jste teď dělali s takovými drobnými syntaktickými odlišnostmi. Co je navíc, je watch expression, které za chvilku vidíme, a co je na míň, jsou break a continue, který si v případě musíte obsimulovat pomocí výjimek. A vzhledem k tomu stylu se většinou jako dostáváte do situací, kdyby se je potřebovali. Takhle, oni se si, dají se odsimulovat pomocí výjimek, ale v podstatě jsou naprogramovaný, takže nepoznáte od klasických breaků a continue, akorát je musíte uzavřít do nějakého bloku. Ale to je na složitější povídání. Funkce v lokále, nebo funkce, díky tomu, že funkce je objekt, tak můžeme mít, což na což nejsme v Javě zvyklí, můžeme mít funkci definovanou uvnitř funkce. Což tady vidíme, že uvnitř té funkce vnější máme definovanou funkci vnitřní. A kdo se učil v Pascalu, tak jako na téhle úrovni v tom není žádný rozdíl. Ta funkce je viditelná pouze uvnitř té vnější funkce, nejde zavolat. Mám pocit, to je jako to se pozit člověkem JavaScript, nebo něčem podobně. Tady bych to asi... To už tam bylo, ne? To je jako obdobá. Tak. Closures, no. Tak se pustím do toho. V podstatě closures je jakoby je to funkce, která má takzvanou free variable, což je v podstatě proměna, která je definovaná vně té funkce a ona se na ní odkazuje. Takže v podstatě zde si nadefinujeme nějakou proměnou another, nadefinujeme si funkci, která nám nějakým předanému číslu přičte ten another a pak v podstatě můžeme tu proměnou another měnit a ono nám se bude měnit návratový kód té funkce díky tomu, že je to svázaný s tou proměnou. Tohle není funkcionální programování. Tohle se může způsob asi krášet kontext ze strany na stranu. Takhle, jako tím nechceme říct, že jako pomocí kořek se nedá projevat funkcionálně, určitě dá, ale že tam je ten var. No a pak to není closure, ale no v podstatě jo, je, může být, může být. Tak jsme to učasem. Dobře, ještě 10 minut. Tak, částečně aplikované funkce. Tady jde v podstatě o to, že můžeme, když máme nějakou funkci, tak můžeme jakoby částečně specifikovat její parametry a takhle vytvořenou funkci si uložit do nějaký proměny a pak ji volat, což v podstatě zde vidíme. To, abychom jenom něco specifikovali, použijeme zase naše oblíbené, ne, tady není podtržítko, ale šlo by to s ním taky. Takže v podstatě tady na tom druhém řádku jsme si vytvořili funkci následující číslo, která v podstatě využívá tu funkci sum s tím, že jeden parametr je vždycky jednička. Jako pozorní, že to je místo, kde se jako objeví tolik způsobů, jak jednu ideu zapsat, že prostě se nevejdou na jeden slide, jako to samozřejmě tady není. Tak, ne. Další. Parametry podle jména. Chceš?
Posluš si. Parametry podle jména. Já v podstatě, když jsem si poprvé čet Scalu, tak tohle se mi hrozně líbilo, protože v podstatě kdo kdy logoval něco v Javě, tak jako v podstatě to tady to, když uvidí, tak zajásá, protože to jde v podstatě o to, že výraz, který je předaný jako parametr té metodě, je vyhodnocený až v okamžiku, kdy chci jeho výsledek. Nikoliv, když ho předávám jako ten parametr. Ono se to překládá jako funkce, která se zavolá vevnitř v té metodě. Zápis je zjednodušený, v podstatě před ten typ dám šipku. Co je takovej chyták tady je to, že kdykoliv budu chtít hodnotu toho tý message, tak se zavolá ta funkce. Takže pokud to budu chtít tu message použít uvnitř toho těla víckrát, tak je šikovný si to uložit do nějaký proměny, abych neustále nevolal tu funkci, když budu chtít ten výsledek. V tomhle jediném konkrétním případě jsem tu hodnotu toho parametru msg potřeboval jenom jednou, tak jsem to nedělal. Ale kdybych ho potřeboval víckrát, tak si to musím uložit do nějaký proměny a můžu s chutí použít lazy val. Což je takovým pochodem jako nej otázka efektivity, ale jako je otázka správnosti programu, pokud byste se podávali něco, co má side efekty. Jasně. Pokud byste se možná odpovědali něco, co něco ukládá do databáze, tak... By to bylo nešikovný, no. Ne, tohle je prostě, tohle je hrozně šikovný, protože kdykoliv logujete a ten message, který je složitější, tak tam člověk píše if log is debug, tak teprve jako loguj, že? Tady to dělat nemusíme. Znáš Solid4J? Solid4J, tohle to umí. No jasně, ono tohle se dá, jako, to se dá jednoduše udělat, že nějakou anonymní třídou nebo něčím. Ale už jako to syntakticky výhodně má nepříjemné. Tady to v podstatě napíšu, jako by se nechumelilo. Překladač zařídí. Jako, tak, já bych tady jako drobnou kulturní poznámku. Ve Scale jako může být poměrně dobře oddělená funkce návrhářů knihoven a těch, kteří je používají. Takže jako návrhář knihoven musí znát jako tyhle ty věci a navrhne ten log tak prostě jako složitě a sofistikovaně, jak je jenom vhodné. A ten člověk, který to používá, jako o tom, co jako nemusí začátku moc tušit, a prostě jako napíše log a message a je šťastný a jako vyžaduje od něj v podstatě menší porozumění celým problémům. Tak, traity. Zase si posloužím. Posloužím. V podstatě tady budu asi obšírnější. C++ mělo vícenásobnou dědičnost. Že? Všichni známe problém diamantu, kdy zdědím dvakrát to samý a pak teda nevím, jestli používám to, co jsem zdědil přes jednoho předka, co z druhého a kde si, co si. Tak v Javě to je vyřešený tak, že mám jednoduchou dědičnost a používají se interfejsy, který v podstatě jsou jakoby třídy abstraktní, které nemají nic, nemají žádný atributy, žádný implementace metod, jenom abstraktní metody. Když se na to podíváme z hlediska toho C++. Ve Scale to vyřešili pomocí takzvaných traitů, což je v podstatě, řekl bych, taková mocná věc. Je to interface, který je to v podstatě, já bych spíš řekl, že to je normální třída, která v podstatě může mít cokoliv jako běžná normální třída a jsou tam pouze jediné dva rozdíly. A to je ten, že nesmí mít parametry, to je v podstatě jakoby bezparametrový konstruktor. A super se vyhodnocuje dynamicky. To je předek toho traitu je určený až za běhu programu, nikoli při překladu. Když dědíme třídu od třídy, tak víme, kdo je náš předek, když víme, jakou hodnotu má super a když se volají metody, tak se v podstatě dají vyhodnotit staticky, jakou metodu volám. U toho traitu to tak není a není to tak z toho důvodu, protože v podstatě ty traity zařizují vícenásobnou dědičnost a aby to fungovalo, tak se řaděj a řaděj se teprve v okamžiku, kdy v podstatě se to překládá a zjišťuje se, jaký předky, po kom jsem podědil, jaký traity byly použitý a tam. Je zatím poměrně složitý matematický aparát, ale prostě to funguje. Nemůžou tam vzniknout konflikty. Protože se vždycky určí jasný pořadí těch traitů, až v podstatě po absolutního předka a tudíž v podstatě vždycky vím, odkud jsem co podědil.
Tahle ta věc je úžasná na dekorátory. Vy si můžete vzít nějakou dekorační logiku, dát si do traitu a přemixovat si k těm objektům, který tuhle logiku mají být. A samozřejmě díky tomu, že jako je jasný to pořadí, tak jako odpadá i všechny ty problémy, které byste kdy mohli mít. V podstatě se tím hezky třeba řeší kolekce, kde v podstatě, že jo, v Javě máme haldu tří, který implementují furt dokola to samý, protože v podstatě ty metody jsou stejný, akorát, že je tam potřebujeme mít a nemáme je tam jak dostat přes dědičnost, tak je tam prostě musíme naimplementovat. V té skale to takhle není, protože ty traity můžeme naaplikovat na cokoliv, jenom za nějakého definovaného předpokladu. Ten trait v podstatě definuje, jaký metody musí mít ten objekt, na který ho aplikuju, a to je celý. Můžu ho naaplikovat na cokoliv. Dědit v podstatě máme, v Javě máme extends, to je ve skale úplně stejně. V Javě striktně musíme dávat implements, pokud implementuju rozhraní. Ve skale, pokud dědím po jednom traitu, tak můžu klidně z něho extendovat. Dva přímo možná i musím. Pokud extenduju z nějaký třídy a chci do té mojí třídy nasypat nějaký traity, tak se používá klíčový slovo with. Tady jsou nějaký příklady. Hrozně zajímavý je to, že to, co je na tom, jakoby to def a, new a with t, to prostě znamená, že nemusím vytvářet nějaký enhanced typ a, aby mohl mít trait T, ale můžu v okamžiku, kdy definuju proměnou, nebo v podstatě ji plním hodnotou, tak můžu říct, že ta třída A bude s traitem T. A už to je jako ideální pro ty dekorátory, prostě jako chci tam navíc logování, přemixuju si, mám ho. Pattern matching. To je možná jako nejhezčí věc, co jí skala, aspoň podle mě. Mělají z toho důvodu si dál napsat tomu ten cykl s faktoriálem. Já bych tam možná dal nejdřív example a dobře, potom... pak se vrátíme. A pak se vrátil. Na začátku se vytvoří třída pití, která jako nemá tady jako žádnou logiku a dvě třídy, dvě podstřídy z pětu case class, a to je nealkopití a alkopití. A když chci něco vypít, tak tak v podstatě tady jde v podstatě o to, že ta case class, jak už jsme si řekli, má ten companion objekt, který má tu factory metodu, takže když chci něco vypít, tak matchuju to pití. A teď můžu právě napsat, že case nealko, což je v podstatě ta factory metoda, název je v tomto případě proměna. Pozor, je to proměna, která má nějakou hodnotu. Podobně u toho caseu alko, procenta a název je proměna. Tady u toho pattern matchingu, co je velkýma písmenama, tak se předpokládá, že to je to, na co mečuju, a to, co má malý písmenka jako počáteční, tak to je nějaká proměna toho výrazu. Dodal bych, že tohle je jako značně omezený příklad, že už jako dá se mečovat téměř na cokoliv, můžete tam testovat, jestli ta věc jako patří, jak to nekejí střídit, jako se prostě už mečujete ty její proměný, můžete na hodnoty, takže prostě ten příklad s faktoriálem prostě napíšete tak, že pokud Nko mečuje jedničku vrát jedničku a potom pod tužítku jakožto... Já to napíšu. Tak to napíšu. Je to velmi mocný nástroj, je tak mocný, že například odchytávání výjimek v příkladu case se dělá právě pomocí tohle z toho, takže nemusíte jako mít nějakou speciální konstrukci a jako už se dá recyklovat jedna existující. V podstatě on ten match jakoby je takovej hodně šikovný switch.
Já bych to řekl jako, jako ultimátní switch. Teď teda pojem zpátky, jasně. Tady jako je podstatný asi si zopáknout to, co už jsme říkali. Case class automaticky se mi vytvoří ty faktory, ten companion objekt s faktory metodou, všechny atributy nebo proměnné třídy jsou val a jsou mi vygenerované metody toString equals a hashcode. Drobná poznámka na off-guy, pokud někdo znáte prolog, tak tohle jako běžně připomíná tu možnost dovolených proměnejch si vrazit nějaké existující hodnoty. To. Poslední dva. Neměnitelné listí. Tohle už jsme tady v podstatě všechno viděli. To je v podstatě ten funkcionální seznam, který je hezký, s kterým se hezky pracuje. Ve svém důsledku ty základní metody, které tam jsou, je head, tail a isEmpty, které v podstatě jsou metody nad tím jedním prvkem toho seznamu, seznamovýho, nebo jak jsem říkal, řetězený seznam? Linklist, no, v podstatě. Ano, to je on. Tady jsem jenom ukázal takovou tu drobnost, že když na ten seznam zavolám, když ho jako vemu jako metodu a parametry přidám jedna, tak je to přesně volání té metody apply. To je to indexování. Tady je to ukázané na případě seznamu, ale funguje to na mapách, funguje to na polích, na čemkoliv. Drobná poznámka, OK, listy nádherně ladějí opět s tím pattern matchingem, pokud prostě jako chcete matchovat, jestli nějaký list prázdný, neprázdný, slíznou si z toho jeho hlavu, nebo tak. Tady je to ten pattern matching, je v podstatě ten první příklad, kde mám proměnou list a jako parametr je ABC a přiřazuju do toho list 1, 2, 3. To je v podstatě takový jednoduchý případ, jak si do tří proměnných do jedné uložit jedničku, do druhé dvojku a do třetí trojku. Tohle funguje na mapy, na tuply taky. Mapy tupláky a mapy máme tady. Ten zápis je trošku jiný než v Javě, jinak jako je to. Myslím, jako je o něco čitelnější, nikdy tam přičítám, ale... Jedna ve všechno zazměna, když jako máte možnost snadno napsat z nějakého mapbuildu, mapu, o který si musíte nadat, co chcete, ale musíte to prostě nějak tam vyřešit. Jinak se to chová tak, jak byste očekávali. Včetně toho, že prostě jako je tam ta typová bezpečnost a je tam prostě jako všechny pozitiva sociální jistoty, jaký můžete chtít. Tak a pokud teda jako bych řekl něco, co může v tom kódu dělat pořádný maglajs, tak jsou to právě taky to klíčové slovo implicit, který v podstatě tady ho máme ukázaný jenom na tom, že umí jakoby v podstatě přetypovávat. Takže já tady mám, už to mám dvakrát implicit, to první implicit je tam navíc. V podstatě udělám si funkci, kterou nazvu slovem implicit, což znamená, že překladač si jako zapamatuje a kdykoliv a zapamatuje si, jaký má parametr, jaký má návratový hod. Takže v tomhle případě návratový kód je string, parametr je int a kdykoliv bude mít nějakou metodu a bude tato funkce viditelná a ta metoda bude mít jako parametr string a já ji předám integer, tak on chytře zavolá tu moji metodu int to string a zavolá tu metodu, kterou jsem chtěl. Je to děsně nechutný samozřejmě, protože pak tuplem netušíte, co se tam vevnitř děje, ale má to obrovskou výhodu v tom, že pokud máte nějakou knihovnu nebo něco, tak jste si schopný udělat takový nějaký obezličky a ten kód dát dohromady. Hezky se to používá na spolupráci s Javou, protože ty kolekce skalový se s tou Javou jima moc nedají jako dohromady dávat. Takže jste schopný si napsat implicitní funkce, které to převedou za vás. Je to použitý právě na to převádění těch obyčejných integerů a floatů na ty rich integery, které mají ty metody na vytváření rangeů a podobné věci. Navíc se to dá použít ještě na parametry, ale to už je takový nechutný a tak složitý, že bych to radši ani tady nevytáhl. Už to ani nemáme na slajdu. To bylo celý. Nebo je to celý. Pokažu mi dotazy. Není se na co ptát. Tak, dobrý den, to teda můžu programovat a co si mám teda ještě potahlat, abych mohl napsat Twitter. Tak si mám toho ještě potáhlet, abych mohl napsat něco, co bude běžet na takové škále jako Twitter. Jako blázně jazyk sám o sobě nestačí.
To je... Čili jak je k tomu prostě software, že jo, web servery, jak tady, jak vlastně... Jako s tím jsou chytřejší, než řekněme, balík tomu firmu s Globlancem a tak dále a tak dále. Twitter jsem životně nepsal, takže jako nechci se to aplikování odpovědět. Pokud to, jako nevím, jak opíšou, ale teď myslím, že například jako využívají ty konstrukce klepení existujících komponent, který mají v Javě, s tím, že jim to bude pohodlnější a že prostě, když si jako něco budou chtít mít lenzy, tak prostě to dělají a musí to jako nějak máš jako praktně řešit. Tak, dobře, ale asi od toho očekávají něco víc než nějaký syntax sugar na těch obrach. Tak on ten syntax sugar je poměrně významný, ale ne? Otázka je, jako kde se mezi knihovnou a syntax sugar, je tam knihovna na aktory, která prostě je příjemná k použití a je to příjemná hodnota. Čili jako, že ten syntax sugar prostě usnadňuje, řekněme, programování směrem k dobré škálovatelnosti, že ti brání prostě psát špatné konstrukce. Já bych... To je to spíš jako důležitě ten okamžik je jako ta kvantita překází v kvalitu. V podstatě takhle ten jazyk je ve svém důsledku dobrý z toho hlediska, že mě umožní k tomu přijít jako javistovi a programovat v tom jako v Javě. A budu napíšu toho míň, ve smyslu míň keystrokeů, ale jako budu umět to samé, co ta Java. Umožňuje mi to jít někam dál a v podstatě díky tomu, že, ty že v podstatě všechno je funkce, operátory, já nevím, kde si, co si, tak fakt existuje knihovna na aktory, která vypadá úplně stejně jak v Erlangu, funguje úplně stejně jak v Erlangu a není to součást jazyka, je to knihovna. A v podstatě jde o to, že ty věci, s kterými máme v Javě problémy, to je to synchronize a tyhle ty ptákovinky okolo, jsou tady hezky zabalený, že se s nima nemusíme se s nima patlat. Jo, prostě nutí nás, nebo umožňuje nám to jednoduše používat tyhle ty konstrukty v podstatě na stejný úrovni, jako jsme kdysi v Javě programovali, když tam nebyly inner classy a podobné opičárny, tak ten kód byl krásně čitelný. Ta Scala v podstatě neudělala nic jiného, než že, jak se časem přidávaly ty zvěrstva do té Javy, že už dneska je to poměrně dost komplikovaný a nečitelný jazyk, když tam vyrostou nějaký generiky, tak jako v podstatě napsat něco na 60 řád, na 60 znaků na řádek je nesmyslný, tak tady to jde. Takže v podstatě já bych řekl, že to není jakoby nějaký něco jakoby v podstatě wow, to je geniální myšlenka, ty teda teď jako udeřili hřebíček na hlavičku, ale je to v podstatě nějaká evoluce. A my máme jako Java, jakoby jiný návrhu tečka. Prostě jako ty myšlenky jsou jako vždycky na všech jazycích podobný, ale tady prostě jako to někdo vzal od začátku, vykašlal se na kompatibilitu na úrovni jednotlivého kódu a udělal to tak, jak to považoval za hezký a tak jako třeba mi to přijde hezký. Zároveň se jsou Java funguje, třeba Jersey máme vlastně integraci se Scalou, funguje normálně Jersey framework pro budování, než to bylo opět ve Scalou, dokud se tam máme nějaký příklad na Lyft, což je nějaký ten pátovací framework. Opravdu ten příklad je úžasný, jo? Že kdybych to plácal do moci, já nevím, ESPček a Javy, tak to bude 4x tolik kódu a bude to u mě funkující. Myslím si, že opravdu i prostě praxi to je používat, no a Jersey běží nám třeba za Jersey, tam na Tiner. Já bych poprosil každopádně poslední dotaz, protože už na celé máte jistou první prezentaci a myslím si, že na Ukrajině často druhý části, tak že by bylo šáně to bylo poučilo. No žádný, ještě, no. Jestli můžu místo dotazu odpovědět ještě jinak na ten dotaz, jo. Vlastně Scala umožňuje psát komponenty a třídy úplně stejným způsobem. Jo? To znamená, že vlastně komponenta je jakási obrovská třída. A ty můžeš začít vlastně s malou třídou, která má jenom jakoby fieldy a můžeš mít klienta, který ty fieldy čte třeba. A pak vyměnit tu implementaci za jinou, kde nebudeš mít už jenom fieldy, ale budeš mít metody, jako getter, setter. A to
toho klienta nemusíš vůbec změnit, protože co nebylo zmíněno během té přednášky, je, že když čteš proměnou, jo, klasickou takovou syntaxí jako v Javě, to znamená objekt, tečka, jméno, fieldu, tak když pak změníš tu implementaci na metodu, tak vlastně stejnou syntaxí můžeš zavolat tu metodu. Ačkoliv v Javě bys musel přidat prázdné závorky, tak vesela nemusíš. A tím pádem ty nemusíš měnit toho klienta, ale ta implementace může růst. A ze strany toho klienta to vlastně poznáš. Takže to může být možná třeba ve Twitteru, když potřebují přepsat něco, aby to bylo hodně efektivní, tak třeba můžou nahradit ty jednoduchý fieldy těm autorem. A jinak samozřejmě Scala má obrovskou knihovnu, že tříd, která umožňuje začít a potom se dají do různých vývojových prostředí plug-iny přidat, aby si mohl prostě psát celý kód. Standardně vyvíjejí jednoduchý plug-in, ale jsou plug-iny i pro IntelliJ a NetBeans. Takže určitě jakoby, ten jazyk už není jenom, jakoby, není to jenom o té syntaxi a tom syntaxickém vstupu, ale to proto i vlastní knihovny, je proto webový framework, že jo, ten... Lift. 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 No přesně tak, webový framework Lift a tak dále, takže není to jenom jakoby syntaxický cukr oproti Javě.